Vážení diváci, v dnešním TV Mixu se budeme věnovat hudbě. Zveme vás ke zhlédnutí exkluzivního rozhovoru s Petrem Štěpánem. Petr Štěpán se proslavil jako frontman kapel Hrdinové nové fronty a 13. století, které se zapsaly do historie české rockové hudby. Kontinuální tvůrčí přerod z punkera v gotika se odehrál krátce po sametové revoluci. V letošním roce oslaví 13. století čtvrtstoletí na hudební scéně. Hlavní slavnostní akt avizovaného jubilea se odehraje na třetí magické noci trubadůrů v Kralupech nad Vltavou. 13. století pro mě jako takové je obrovský fenomén a obrovská láska. Já se nebojím to slovo použít. Prostě tu kapelu jsem si zamiloval hned na začátku a ať už dělala cokoliv, tak mě ta přízeň k ní, k její tvorbě, k její filozofii a i k těm lidem vydržela do dneška. Kapele přála i přízeň hvězd, když zcela nečekaně po 7 letech studiového půstu nahrála album Intacto. Práci ve studiu předcházelo doporučení astroložky. Že v září 2015 nastane prostě zajímavá kosmická konstelace, kdy prostě bude úplněk, černá luna a krvavý měsíc v jednom prostě vyvrcholení. Že bude mít tyhle ty tři mocný aspekty. Duchovní pozadí Alp 13. století je tkáno z pavučin tajemna. Tentokrát to bylo pod dohledem neobyčejného úplňku. No a musím říct, že tohle byl jeden z ukazatelů, kterým jsem se podvědomě řídil a snažil se ty věci trošku uspůsobovat tak, aby skutečně jsme odjeli do studia tehdy a tehdy, aby album bylo do té doby připravený a aby poslední natáčecí frekvence a dokončení toho alba skutečně vyšly prostě na tu krvavou lunu. No a ono se to povedlo. A mocná síla magické luny jako kdyby požehnala jeho cestě k natěšenému publiku. Nikdo nečekal, že prostě ta deska zaboduje u lidí natolik a že se jí prodá třeba tolik, aby jí to vykoplo prostě do první desítky prodávaných alb, což je událost, která se zopakovala skutečně po nějakých 20 letech, nebo 23 letech tuším. Intacto vyšlo v únoru letošního roku a sklidilo mnohá uznání u fanoušků i hudebních publicistů. Dali jsme do toho prostě srdce, žili jsme tou deskou a dali jsme do toho všechno. Nahrávání bylo velice intenzivní. O Intactu kapela otevřeně mluví jako o své poslední studiové nahrávce. Spíš sám za sebe ani necítím teďka v sobě, že bych jako měl pracovat na novým albu nebo že bych něco takového měl promýšlet. No. Spíš jsem i jako Intacto a i produkčně jsem ho dělal tak, že by to mělo být album poslední. Příznivce kapely ale ještě čeká podzimní narozeninová studiová nadstavba. U té příležitosti jsme si řekli, že bychom prostě natočili dvě skladby, které by byly jenom bonusem na takový chystaný komplet, který by měl vlastně vyjít koncem roku teďka. Vydání alba Intacto předcházelo další velké výročí bratří Štěpánů. Uplynulo 30 let od založení skupiny Hrdinové nové fronty, legendy československého punku. Dotažené umělecké produkty, například životopisná kniha či vzpomínkový CD a DVD box, reflektující toto výročí, vzbudili velký ohlas. To nečekal nikdo, ale předně to byla strašná práce. Ale já jsem na tom dělal samozřejmě rád. Knihou jsem chtěl vlastně převíst ten příběh jako Hrdinů nové fronty do nějaký prostě stabilní, jasný formy, ve formě vyprávění, prostě tu knihu napsat. A taky ta kniha obsahuje vlastně veškeré texty Hrdinů nové fronty. A to všechno prostě dostat do knižní podoby, aby prostě byl nějaký jasný kus, kde to prostě bude všechno zhrnutý a sepsaný. Pokud možno teda, samozřejmě vycházel jsem z toho, co mi hlava udržela po těch 30 letech. Bilanční troj-CD disk, pojmenovaný podle nejslavnější písně kapely, obsahuje velmi cenný sběratelský artefakt. A třetí disk, ten je pro hodně lidí asi nejdůležitější a já ho možná asi taky tak chápu, tak jsou vlastně filmové záběry, které prostě se podařilo natočit na koncertech Hrdiny nové fronty, které zachycují vlastně atmosféru těch koncertů a návštěvnost a zvuk té kapely a hlavně my tam jsme ještě mladí, strašně nám to tam sekne.
13. století bude hlavní hvězdou podzimní magické noci trubadůrů v Kralupech. Těším se na ní hodně. Hlavně jsem rád, že ten festival proběhne, že prostě už strašně dlouhou dobu probíhají přípravy týkající se programu a vůbec zajištění celkového prostě chodu festivalu, což je bezvadný, to je strašně dobře, že prostě festival neklekl po dvou ročnících. No a těším se na to moc, protože jednak tady máme vystupovat jako headliner festivalu, jednak je to přeci jenom takový kulatý výročí, venčí, přeci jenom to třetí. A zároveň je to, se to kryje i s tím rokem 25 let, výročí 13. století. Takže je docela fajn tohle to všechno spojit. Petr Štěpán je jednou z osobností, která má lví podíl na tom, že Kralupy o magickou noc trubadůrů nepřišly. Už jenom tím, že se tady zrodila, tak to se mi zdá, jako, že to je bezvadný. A proto jsem byl hodně proti tomu, když zazněl před dvěma lety návrh, aby prostě magická noc trubadůrů z Kralup odešla a konala se jinde, dejme tomu v Praze nebo v Brně nebo prostě v nějakým jiným prostě větším centrovním městě. Jo. A to jsem byl silně proti tomu, protože si myslím, nebo já to tak chápu, to je můj názor, že magická noc prostě do Kralup patří. Magická noc prostě rovná se Kralupy nad Vltavou a Hotorovace. Když by se to dělalo někde jinde, tak podle mě už to nemá ten pravý cejch a nemělo by se to jmenovat magická noc trubadůrů. Petr Štěpán a 13. století chystají pro magickou noc zcela unikátní bonus. Jen zde zahrají svoji kultovní skladbu Transylvanian Werewolf. A to po téměř 20 letech. No je to skutečně tak, no. Protože trochu mě do toho uvrtal i můj kamarád Támo, který prostě si neodpustil neustále do mě valit, jestli bychom prostě Werewolfa ještě nezahráli. My jsme ho hrávali s 13. v době, kdy vyšel, to byly roky 96-97, tak jsme ho hrávali prostě ještě v tom složení, než se to potom rozpadlo, nebo se vystřídali zase lidi v kapele. A od té doby jsme Werewolfa, pokud jim teda nehráli, jo. Jednak ona je to docela těžká skladba, to je pravda, jako. A takže na třetí magickou noc trubadůrů se pomalý, ale jistě ten Werewolf chystá. No, ještě není úplně jasný, v jaký verzi ho zahrajeme. Asi to nebude, protože zase fanoušci nebo lidi, kteří nás znají, tak ví, že Werewolf existuje ve dvou verzích. První je ta albová, dlouhá, 9-minutová, a pak je kratší remixová, asi 4-minutová verze. Já si myslím, že se nepřikloníme ani k jedný, ani k druhý, že asi budeme volit nějaký ještě jiný koncertní provedení. A tak ještě uvidíme, no. Ale je pravdou, že ten Werewolf by měl v Kralupech na magický noci skutečně zaznít. Já myslím, že je strašně fajn, že skupina, jako je 13. století, si pro magickou noc trubadůrů připraví něco speciálního, protože už to něco znamená. Uměleckým manifestem magické noci trubadůrů se po třetí v řadě staly gotikrokové noviny s kramériovskou aurou. Myslím si, že třetí vydání trubadůra, který se stahuje vždycky samozřejmě k tomu festivalu, že jo? Takže třetí ročník festivalu, třetí vydání trubadůra. Myslím si, že to bude neskutečně nabitý číslo. Aspoň teda podle zpráv a informací, které mám, takže to bude opravdu hodně zajímavý materiál. A jsem rád, že jsem mohl přispět i se svojí troškou do mlýna, že jsem poskytl rozhovor pro tyhle noviny, hodně obsáhlej, ale nejenom já, jako rozhovor jako se dělal i s mým bratrem a ze spoustou i jiných dalších jistě zajímavých lidí a kapel. Jako. Takže se na to moc těším a už opravdu bych rád, kdybych gotické noviny Trubadur držel v ruce. Miluju tu vytrvalost, která se týká nejenom samotného festivalu, ale i těchto novin. Protože ano, říkejme tomu noviny a já miluju papír, miluju papírová média. Třetí trubadůr přináší podrobné informace o všech účinkujících, kteří 12. listopadu naplní podtextová hesla festivalu, kterými jsou hudba, divadlo, magie. Na rokové scéně nevídaným počinem jsou obsáhlé rozhovory s bratry Štěpány s velkým přesahem do jejich soukromí. Nejen umění hudební, ale i výtvarné, fotografické, taneční a divadelní bude náplní festivalu Magická noc trubadůrů, který se uskuteční v sobotu 12. listopadu v Kralupech nad Vltavou.